Já jsem ustýlala, pak jsem umývala nádoby. Starala jsem se o brášku a četl jsem pohádky. Vyzvedávám bráchu ve školce, někdy vařím. Pomáhala jsem zametat a kopat brambory. Leštila jsem práh, protože ji mám moc ráda. Protože je to potřeba. Pomáhejte rodinám s dětmi, ve kterých rodič onemocněl rakovinou. Staňte se dobrým andělem.